Už ti nestačí tvůj byt. Ty si musíš postavit dům. Je pravda, není materiál, ale tadyhle Franta si koupil cement a letos stavět nebude. On ti ho přenechá. Cihly sice nejsou, ale je kámen v lomu. A mohli bychom ti pomoct postavit pěknou kamenici. Dřevo bude na pile a ze škváry ti ukážeme, jak se dělají tvárnice. Trámy se taky seženou, no a až začneme stavět, budeme zhánět krytinu na střechu. To už se určitě nějakým způsobem podaří. No, jestli je to tak, tak není co řešit. Samozřejmě, že začínám stavět dům. A to hned. Josef, co blbneš? Ty nemáš co stavět dům. Ty si podej žádost na úřad, protože bývání musí tady člověk dostat od státu. Nic víc a nic lepšího k tomu problému povědět neumím a snad ani není třeba. Atlantis. Nic víc, nic míň.